Já vám zahraju písničku a budu. Už parku reznou z kyselých dešťů průlesky a plíce těžknou. Od splodin svět čeká na potopu, proto je nehezky. I Noé je furt bez lodi. Když přišel na úřady žádat o svolení, by mohl stavbu vykonat. Řekli mu, že už pro něj místo není, kde by mohla jeho archa stát. Poslední parcelu prý prodali Tesku za doživotní členství v klubu. Máš svoji cenu, má generace z Tesku ve stopách držet krok a nepouštět hubu. Na špacír, aby snad nemluvila pravdu, jsem taky takový, že tam kam jde davdu. Do sebe zavřený, spoutaný kořeny, jakože žil. Předstírám štěstí, od rána budem dojem, že netrpím a neprožívám nepokoje. Do sebe zavřený dělám, jakože žil. Už parku reznou z kyselých deštů průlesky. To připadalo jako strašný for, že ten vesmír má neskutečný smysl pro humor, že já celý roky usiluju o to, aby se mi věci dařily a teď si půjdu jako veřejně říct prostě, co jsem všechno jako udělala a jak se mi nějaký věci sesypaly. A proto já vlastně dnešní vystoupení beru jako formu nějaký terapie. Sešel z hor, lidi do ní zvá, pojďte se zachránit do mé lodi. Já jako neprožívám nějaký jako fuck upy, o kterých bych jako mluvil v tom, že bych je vnímal jako fuck up prostě. Takže jsem si z toho sám jako udělal spíš legraci dneska. Jako. A oni si pak dělali legraci se mě, což beru prostě. A myslím si, že ta následná diskuze, která vznikla, byla poměrně jako plodná, až bylo hezký. Bylo kukou, nechorem sirény, vzduchem z něj prej sklidí se magore, už ho mají, odvezou ho a nechají pod práškama tiše spát. Tak tady v celé spí naděje naše poslední sedm dní, bude prý teď špatné počasí, jestli se ještě někdy rozední, propuste Noého z basy. Už parku reznou z kyselých dešťů průlesky a plíce těžknou od splodin. Děkuji vám. Děkuji vám. Přeji vám příjemný večer.